Vstupní hala hotelu na Malé Straně 10:30 večer. Recepční otevírá hostům, za kterými přichází elegantně oděná žena s batohem na zádech. Pod nánosy make-upu se ale ukrývá statný chlap. Nejprve se tam chvilku porozlížel, následně začal vyndavat pistoli. Recepční se ale nenechá zaskočit. Na falešnou dámu se vrhá a vyráží jí zbraň z ruky. Plynová pistole padá na sedačku, odkud ji recepční blesku rychle bere a namíří na překvapenou protivnici. Ta nebo spíše ten se dává na ústup. Nepamatuji, že by se takového jednání dopustil muž převlečený za ženu. Byl maskován dost dobře. Ať už byl transvestita skutečný, nebo se za něj jenom vydával, hrozí mu teď až 10 let vězení. S prázdnou odešel díky své nešikovnosti a také neohroženému recepčnímu. Statečnost v podobných situacích ale policisté příliš nedoporučují. Nevím, co bych dělala v té situaci. Lupiči nešikové řádí i v zahraničí. Tenhle byl tak zaujatý počítáním peněz, že si nechal sebrat od prodavače brokovnici. Další si zase nevšiml policisty, kterého měl při přepadení za zády. Asi největší v uvozovkách umělec tasil zbraň tak z prutka, že ji zahodil prodavači rovnou do rukou. Ondřej Špalek, televize Nova.